Na ringu drugi wygrała Natalia Marcikina, Ukraina. Right?
on offerí on jeho odvá, on jeho. Musíš víc, hej, dobře, dobře, dobře. Ty půjdeš. Ale to je zabavé. Trápil, to je další šmíkla, ne? Já jsem na to, hej. Úplně mám dvě minuty a jdeme o medaile. To všechno, to je, že nevládneš. Chudíka, na to normálně. Ovládá musí rok, ona bych nás budu tlačit. Jasne, o 3 body u jedno. Jak ho možno? Ale to je svoje. No, no, no. Very fast.